Čau, čau všichni. Tak dneska jsem tady s dalším servisním videem, konkrétně to bude video na klimatizace a jakým způsobem vlastně jednoduše si tu klimatizaci doma doplnit, dotlakovat, pokud teda vlastně už nechladí a není tam žádná jiná závada, která teda by způsobovala to, že to nechladí. A první, co teda budeme potřebovat, tak určitě zjistit, jaký máte chladivo. Takže najdete štítek, určitě většinou na filtru vzduchovém, jako já tady u Mercedesu. A tady je teda chladivo R134A, což je teda chladivo, který se používalo úplně nejvíc, celý 90. léta, od nějakého roku 94 až 2016. Jinak ten přístroj vypadá teda takhle, má budík, má hadici s koncovkou, která pasuje skoro na všechny modely aut, až teda na pár výjimek. No a na konci je teda vlastně flaška s plynem, který teda dopouštíte do toho sání. Celý ten systém má vlastně dvě příruby, nízký a vysoký tlak. My potřebujeme ten nízký, který teďka teda zrovna na něj ukazuju. Poznáte ho podle silných trubek, který k tomu vedou, a úzkýho ventilu. Jo, takže když se očroubujeme, tak mrknete, jaký má ventil, a ten druhý vysokotlaký, který před chvílí jsem ukazoval, že ne, tak ten má širší ventil a má úzký trubičky. A tuhle tu koncovku, ta je vlastně jenom nacvakávací, takže tu vezmete, zatlačíte na ní a ona se rovnou vlastně přisaje k tomu konci. Jo, takže takhle to vypadá, takhle zatlačíte a máme hotovo, máme připojeno vlastně na celý to potrubí tlakový. No a jinak co se týče teda toho nejdůležitějšího, to znamená toho tlaku v tom budíku, tak já to mám teďka připojený, motor neběží, takže vidíte, že to mám ve žlutým, což je naprosto v pořádku, jo? Protože měříme při zapnutém motoru a spuštěný klimatizaci úplně naplno. Potom necháme ustálit nějaké 2 minuty a pak teda uvidíte reálný tlak. Ten správný tlak na tomhletom budíku, dávejte bacha, protože těch budíků může být víc a každý výrobce si ho může udělat po svém, tak úplně správný tlak je nějakých 30 až 35 psů, jo, nebo PSI. To znamená, to máte tadyhle vlastně v tom modrém políčku na začátku, jo. To zelený políčko v tomhle případě znamená nízký tlak. Nula je úplně žádný tlak, který teda já jsem tady měl. A potom, co už je žlutý, tak to už je špatně. Jo? A červený, tak to už je hodně špatně. Takže od toho žlutého červeného to musíte připojit bez lahve a upustit vlastně ten tlak skrz ten ventil potom, jo. Takže tam je potřeba ho opravdu upustit. A potom to znova zkontrolovat. No, takže já jdu teďka nastartovat a ukážem si teda ještě to doplnění do toho stavu akorát. Tak a po zapnutí teda klimatizace, tak dáme ještě recirkulaci tadyhle. Tak a necháme zhruba 2 minutky běžet a jdeme se podívat na to, jak si sedá tlak a jaký teda tam opravdu je reálně. Jo, jo, a tadyhle ještě dáme teda na max větrák. Takže všechno na maximum. Tak, tlak teda vidíte, že značně klesnul.
ale jak říkám, necháme to ještě klesnout. Teď ho teda máme vlastně kousíček na nulo, jo? Takže opravdu ten tlak mám hodně slabý. Jo? Takže ještě chvíli počkáme, necháme to ustálit. A tak vidíme, že teda mám ještě tlak nízký, takže já teda dopustím. Jo, zavřem, necháme ustálit a pak znova můžeme připustit, jo. A mezi tím kontrolujeme, jestli už to chladí. Tak, kontroluji uvnitř a konečně to chladí, takže musím říct, paráda. Takže uvnitř máme mrazáček, takže funguje to super. Tak, já jsem teda dosáhl hodnoty 32. Takže je to úplně ideální, chladí to krásně teďka to auto, takže já mám doplněno. Jinak tohleto, vlastně co se týče týhle směsi R134A, tak ta většinou je ve všech autech od roku 94 do roku 2016. Jo, až na pár výjimek. No a to je ode mě dneska vše. Doufám, že jsem vám zase něčemu pomohl, poradil. A zase příště u nějaký servisní opravy. Čau.